Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u nového dílu Sirény, kde bedlivě sledujeme činnost datových vědců a pijeme fratelíno. Dnešním dílem vás budu provázet já, Ondřej Tesárek, Alias Bratříček a můj skvělý kolega Patrik Plavec. Výborně, na 60. pokus. Dneska to není poslední potlesk, co uslyšíte, protože dneska budeme tleskat spoustě lidí. V české politice se toho totiž děje spousta a tak už je středa a my přetáčíme, co to jde, aby to patroni měli co nejdřív a aby samozřejmě i editor měl dost času na přípravu. Tak čím začneme? My to tady máme. Začneme tím, že bývalý prezident Václav Klaus je nespokojený s nynějšími poměry v zemi. Vadí mu mimo jiné omezení kvůli epidemii koronaviru. V prohlášení proto vyzval, aby se pro letošní sněmovní volby spojily strany, kterým záleží na občanských svobodách. Zmínil v této souvislosti třeba SPD a Trikoloru, kterou vede jeho syn. Varuje také před takzvanou radikální levicí, za kterou má Piráty. Já bych k tomu rovnou dodal, když zazní A, mělo by zaznít B. Dosavadní předseda Trikolory a syn ex-prezidenta Václava Klauze oznámil, že končí s politikou. Důvody jsou podle jeho slov osobní. Své rozhodnutí zveřejnil Klaus Junior před malou chvílí na sociálních sítích. Pro zralé úvaze jsem se rozhodl, že nepovedu trikoloru do sněmovních voleb 2021. Nebudu sám někam kandidovat a ukončím veřejné aktivity. Uvedl. Já si myslím, než ti nechám cokoliv říct, že panu Klausovi rozhodně patří potlesk. Co si o tom myslíš, Patrik? Já si o tom myslím, že trikolora asi brzo skončí. Že to byla, podle mě tam byla pomalu jediná funkční tvář, jako, která táhla nějaký ty voliče. Myslíš si, že, to že tohle to trikoloru položí? Podle mě jo. Jako, když já se mám osobně vybavit, do tam je další, tak mě, mě, to další nenapadá. Tak je tam ještě Zuzana Majerová. To je taková jo. ta zrzová po poslankyně. To, jak byla na té diskuzi taky? To byla taky, ne? Bo... Ta tam nebyla, nemysl, nemysl, nemyslím si. Takže Patrik si myslí, že tohle trikoloru po, položí. Já jsem v kontaktu s pár lidma z trikolory a informaci o tom, že by to trikoloru položilo, nemám. Otázka je, jestli to nevoloží její preference. A navíc, pokud jsem dobře pochopil, tak trikolora je uprostřed vyjednávání se svobodnými, což je menší strana, ale zase má mnohem delší tradici a mnohem známější značku. Takže každý pravičák ví, že když nemá chuť volit nikoho z toho spektra, co je teď nabízeno v tom parlamentu, a, a nebo nad 5%, tak má vždycky tady ten svůj safe spot, což jsou svobodní. Tohle spojení vypadalo poměrně nadějně, ale právě teď přichází rána z čistého nebe, kdy Václav Klosmláčí oznamuje, že končí. A důvod, proč jsme mu tleskali, nebo proč jsem zvolal, ať zatleskáme, a doufám, že mu zatleskáte i vy, je to, že Václav Klaus Mačí předvedl úctyhodný množství práce. To, co s trikolorou vyrobil, to co, to, co vytvořil za rok a půl, je to tak rok a půl, co založil? – Jo, když to tak mám, to, rok a půl. Zakládal trikoloru někdy na konci jara, ji oznámil nebo možná založil a pak v září si pamatuju, že jsem analyzoval program jo. a hned tak vyšel. To, co dokázalo vytvořit, a to, co lidé kolem trikolory uh, jste dokázali vytvořit za tu dobu, je zcela je, je standardní, obrovská, na, na české poměry obrovská uh, politická strana, která má hotovou strukturu, samozřejmě ji čeká spousta vnitrostranických bitev. Nabrali jste obrovské množství osobností. Organizovali jste na, na, na České pravici spoustu debat, a jedné jsem si dokonce účastnil, a spoustu dalších aktivit. Měli jste předvolební kampan založenou zase na, na kontaktu, což je v době pandemie teda, teda dost obtížné. A důvod, proč jsem chtěl zatleskat panu Václavu Klauzovi Mladšímu, je ten, že odchází dřív, než se stane pohroma, která je na obzoru. A to je to, že trikolora nemá moc šancí se dostat do parlamentu. Konkurence neustále sílí, a já chápu, že být meme, být vysmíván, což je něco, co jako znám, a je, je, je něco, co bere energii a člověk tomu může dlouho odolávat, když to něco nese. Když je nějaký zisk zatím. Pokud ale je to vabank hra a vlastně vlastně jít úplně, aby, aby, aby měl vůbec nějakou šanci, musel by teď da, vydat ještě dvakrát, třikrát víc energie, no. než do teďka vydal. A to je něco, co si myslím, že uh, Václav Klaus uh, úplně nechce, nechce nechce, postoupit, protože ten risk, že neuspěje, je prostě a jednoduše moc vysoký. Takže proto jsem mu chtěl zatleskat. A uh, já teď nevím vůbec, co se s trikorou stane. Já právě si myslím, že skončí, ale bojím se, kam ty těch pár voličů, nebo pár procent voličů, ono jich nebylo až tak jako málo, kam přejdou ty jejich hlasy, pokud? – To je správná, to je dost správná úvaha, protože možná si pamatuješ moje video někdy z ledna, je to taky siréna původní, kde píšu, který se jmenovalo SPD z 15% moje noční můra. Kde mm. jsem popisoval přesně ten scénář? Uh, jestli trikolora nebude schopná konkurovat Tomu Okamurovi, uh, pak si myslím, že SPD má mnohem lépe uchopená, a ač mnohem trapněji, a mnohem jednodušeji, a mnohem více populistický, tak má pravicová témata prostě lépe uchopená. A v posledním průzkumu, kdy oni se teď dělají průzkumy uh, koalic stran versus, a pak se dělají ještě druhý průzkum jednotlivých stran. V posledním průzkumu byla SPD s 10,5%, ODS byla no, za ní asi z, z 9,5%. Pak tam byla Topka z 5,5% a KDU se 4,5% nebo nějak takhle. Hmm. Takže právě teď se otevírají dveře. Já neříkám, že to položí trikoloru hned, ale podle mě spousta lidí uvažuje podobně jako my dva, a tedy konec klauze rovná se konec Kloce. trikolory ale tam je spousta investovaných práce od těch lidí, spousta investovaných peněz. A jak jsem sledoval ty média, tak chápu, že nikdo to nečekal. Že to je nějaký osobní no. rozhodnutí Václava Klausem mladšího. Když to nečekal ani právě jako Klaus starší. Když prohlašuje, že triklóru vede jeho syn. Tak... Čtyři dny předtím prohlásit, že by to chtělo spojení no. triklóry a SPD a tak dále, buď to zní jako, že o tom vůbec nevěděl a tak se o tom vyjadřoval pořád stejně, nebo pojďme zauvažovat, co když o tom věděl a co když Václav Klaus mladší řekl, že Triklora se spojí se SPD jenom přes jeho mrtvolu a že radši odstoupí. Co když je to strategie? Co když to je, to, je velice možné. Co když je to krok k tomu, že Václav Klaus mladší udělal všechno pro tuhle tu českou pravicově konzervativní scénu, vydal se z energie a řekl, OK, můj obličej víc nezládne. Tomi Okamura je psychopat, ten má nekonečný množství energie na to, aby, aby dál dělal, co dělá. Už to dělá 6 let, pořád stejně. <laughs> Tomu nikdy energie nedojde. A Václav Klaus řekl: spojíme trikoloru se SPD, ale já to nemůžu, to se mně nemůže stát. Já nemůžu být hrát druhý housle u Okamury. To se prostě nemůže stát. No. Jo? Já myslím si, třeba pro Libora Vodráčka že jo? Z, ze svobodných bylo taky obtížný říct, OK, svobodný se spojí s trikolorou. Ale Libor Vondráček není tak známá osobnost, který to úplně zničí brand, když, když půjde s Klauzem. Uh, je to mladý, nadějný politik. Nějak mu to neuškodí, ale Klauzovi by to rozhodně uškodilo. Klaus jo. je chápaný jedna ku jedný, jako Mika Häkkinen proti Šumachnovi, Jo? Prostě jsou to dva oponenti a, a těžko to můžou být uh, šéf a podřízený. No. Okamura, ten si podle mě zatím má názor, ani jako tolik nestojí. Okamura přiházuje z jedné strany na druhou, jak se mu to zrovna hodí. To no. by byl výborný, třeba on, on, kdyby si mu zaplatil, tak by byl výborný pirát. Jo. <laughs> ten by byl pro no. EU, ten by to vysvětloval úplně skvěle. Ale by ani nemusel jako dostat zaplaceno, ono by mu stačilo, že má tu moc. Jakmile vidí, ale jestli Ivan Bartoš vyhraje volby, tak podle mě se stejně Okamura k němu připlazí a bude se snažit něco prosadit nic svýho a podřizovat se. On má, on má ten svůj věčný argument, kdy vlastně on veme nějakou část programu a řekne, že to, no ale jo, tak, tak takhle to funguje, že on no. řekne, já mám tady ty programové priority, klidně uh, vám podpořím cokoliv, s váma budu hlasovat, tak taková je parlamentní no, jako jo. denní práce, že jo, že spolu spolupracují ty strany nehledě no. na všechno, že ODSka prohlasovala s Babišem daňovej balíček a tak dále, takže ono, takhle to funguje. No já si myslím, že jsme to kápli. Já si myslím, že se Trikolora spojí se s PD. Já si myslím, že se Trikolora spojí se s PD. A to se dozvíte v příštím díle sireny. No to se, to se dozvědí hlavně v novinách, protože já si myslím, že tohle to někdo musí líknout, co se stalo. No. Protože z ničeho nic Václav Klos mladší oznámil konec. Takhle seriózně, bez nějakého brekotu, odchod, aniž by o tom někdo věděl. Já si myslím, že se naplní slova Václava Klauze staršího. A celý by to mohlo do, být dovršeno tím, že v létě Václav starší vstoupí do SPD, SPD kolory. SPD kolory. A to, pozor, a, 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 přátelé, jestli se svobodní trikolora a, a SPD spojí v jeden celek, tak potom má koalice spolu dost vážnou konkurenci, protože, řekněme si to na rovinu, máme Pravicovou koalici a pak máme pravicově středovou koalici, což je koalice spolu. A já si myslím, že tohle zavání bojem o druhé místo, nebo třeba o třetí a čtvrtý o místo v obranzovou pozici. O Druhý je, To bude, je, Bobiš. Fascinující, fascinující věci. Tak jo. Takže Václavu, Klaus, Václavu posíláme, posíláme, potlesk, posíláme poblhopřání k tomu, jako vytvořil stranu, ale obávám se, že moje obavy, že SPD bude na 15%, se, se blíží realitě a pro nás umírněnce to neznamená, to neznamená nic, nic moc. A uvidíme třeba Klaus starší vstoupí do trikolory do jeho vedení. Hm? I to je možný. I to je možný. Pojďme si uhlavit trochu od těžkého tématu. Je čas si popovídat o datovém věci, protože tohle je finále celé téhle kauze. a já s toho mám obrovskou radost. Ne. Jestli jste si toho ještě nevšimli, na MOL TV má show jakýsi Mikíř. Jak se jmenuje? Mik... Mikuláš. Je to MM, myslím. Ale... Jakýsi Mikíř, nebo Lor Mikinsky. A tenhle člověk je epesní. -pes, e editor, vynikající scenárista, skvělý herec. Je to člověk, který dělá českou tvorbu na YouTube i pro to MOL TV 10 z 10 na světové úrovni. A vzal si na paškál Petra Ludviga, rozebral ho na, na součástí Jeho stylem. Je, jeho stylem. Jo, ano, ano. Udělal seminář o kritickém myšlení o Petru Ludvigovi. A Petr Ludvík byl konečně po přibližně půl až tři čtvrtě roce totálního šílenství nucen vrátit se nohama na zem a tohle napsal na Facebook. Možná vás zajímá má reakce na Mikýřovo video, tak tady je v maximálně čisté a upřímné podobě. Video jsem viděl hned, když vyšlo a první emoce nebyla vůbec negativní. To video je uděláno fakt dobře, vtipně a opravdu trefně. Na rozdíl od jiných hejtů, ale není uděláno zle. S Mikýřem jsme si pak i psali a kdyby chtěl, tak mě může ještě daleko více a opravdu zle sejmout. Pokud se tady dá udělat hejt a tvrdá kritika i trochu mile, tak se to Mikýřovi za mě povedlo. Za poslední rok jsem se opravdu mnohokrát zachoval jako kretén a Mikýř mě to s precizností japonského mistra sushi spočítal. Beru to jako velmi důležitou zpětnou vazbu, bla, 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 datová věda, to je úplně jedno. Velká gratulace a druhý potles dneska Mikýřovi za dosažení něčeho neuvěřitelného, něčeho, čemu bych snad nevěřil a to je sebezpytování a uznání chyb z pozice Petra Ludviga. Děkujeme moc, možná teď bude ten veřejný prostor míň plný toxických obhajovačů, jakýchkoliv tvrdých socialistických a policejně státních opatření a možná budeme míň poslouchat všichni, chcípneme po tom, co jsme tady roka všichni jsme nechcípli a když už teda musíme být v uzavřených okresech a když už musíme bejt v téhle bídě, která tady nastává každým dnem více a víc, tak možná Možná s náma budou mít někteří lidé a ah, trošku víc soucit, co soucitu. Já se ale vůbec nedívám, že neměl negativní reakci na toto dané video, jelikož, jak říká sám, pokud máte kritické myšlení, tak už o tom nějak přemýšlíte, takže on nebere kritiku jako špatně, protože už sám to kritické myšlení má, když o tom dělá různý webináře. Patriku, podobně. Patriku, dobře, pojďme <laughs> si to říct zase bez obalu, ne? Prostě jednoduše, Mikýř je aktuálně hvězda českého internetu. Jo, to Koho může si může vezme mě. na paškál, ten, ten, dostane hroznou čočku. Je skvělý, je sympatický, je prostě něco jako když John Oliver začínal. John Oliver, nejlepší levicový a, a komediální komentátor v Americe dává tady tečku za tečkou. A já jenom sedím a říkám si, OK, kdy mi zruší kariéru? <laughs> Tudíž, když si vzal na paškál Petra Ludviga, a tak bylo asi jasný, že Petr Ludvík nemůže jít do boje s někým takovýmhle. Může se hádat, kdyby se chtěl, já jsem na něj moc malý na Petra Ludvíka, může se hádat se mnou, ale ono po něm jde takových v mnohem výraznějších osobností a směje se mu tolik význačnějších osobností, že je to asi jedno. A že, že je mu to jedno. Ale na Mikíře si nemůže dovolit. Tohle video se stalo Ta... hitem internetu. A on hlavně, přesně. A tou stravitelností on jde, on jde pod jeho cílovce. A to je na tom to nejhorší. Takže tady to sebezpytování je samozřejmě úplně obyčejný marketing, není to nic moc. Petr Ludvík je furt stejný, jo. Není to tak, že teď přijde a bude o něco lepší. A ne, nebude to asi ten příběh um, um, Matěje Stropnického, který teď najednou našel svoji duši a už je jenom trochu komunista, už ne moc. Tak, uh, no, nemůžu si pomoct, ale ale nevěřím mu teda ani nos mezi očima, ale jsem rád, že tohle aspoň skončí. Tohle snad. sebezpytování. No. Já bych neřekl, že to úplně skončí. Možná, možná, jak dlouho mu to vydrží? Jako, jako odchod z Facebooku? 40, 40 hodin. A už to zase bude. Otevírám druhý díl semináře, protože čísla sice klesají, ale ne, má, máš pravdu, možná jsem moc naivní vůči němu. Možná jsem. Já bych chtěl jednou zdůraznit, že to vlastně po podruhé, kdy v den na den přesně jsem já a Míkýř vydal video o stejných zmecích. A poprvé jsme se trefili s kryptošlechtou, oba úplně stejně. A po druhý, Petr Ludvík, vyloženě jsme vydali sirénu premiéru v neděli a v pondělí ráno byl na MOL TV, takže on to vydal asi taky v neděli večer. Jo, já myslím, že... A já, já jsem mu ještě, psal jsem mu poděkování, já jsem samozřejmě, já mám asi tisíce, tisícinu dosahu, co to, ale baví mě to a mrzí mě, co jsem chtěl říct, mrzí mě, že... Takhle rychle, jak zametl s Ludvigem, tak prostě se nepovedlo zamést s tou kryptošlechtou. A s tou kryptošlechtou ten Mikířův díl byl mnohem horší, byl strašně psychedelický a bylo hrozně těžký pochopit, o čem vlastně mluví. A Mikíř se moc soustředil na to, jak ho urazit, toho čmolíka. Málo se soustředil na rozrozumitelnost toho sdělení. Takže to video pochopil podle mě každý, jenom ten člověk, který už ho znal, to mě mrzí. Mrzí mě, že s tou kryptošlechtou se zatím nic nepodařilo. Reklamy mají pořád všude. Doufám, že s nima zameteme nějakým způsobem. No. rozdíl mezi Petrem Ludvíkem a kryptošlechtou, že kryptošlechta se nepodřizuje nikomu jinému. Petr Ludvík se snaží být ten lepší, furt být na dobrém světle. Kryptošlechtě tohle je úplně ukradený. No tak to protože kryptošlechtá krade, no. no. Tak jako, jo jasně, no. No ne, tak ale jo, máš, máš, pravdu. No. Ten Ludvík potřebuje kvalitní a pozitivní pres, protože jinak na jeho přednášky o kvalitním a pozitivním presu nikdo chodit nebude. A ten business model je takový křehký na to, když má negativní pres. Máš pravdu, máš pravdu. Takže Mikýři příště kryptošlechtu zaber na ní, ať to dopadne alespoň jako, jako s, tím, s tím Ludvigem. Jdeme dál. Hovory kalousek soukup ex se vydal mimo svou bublinu, bizár se nekonal, Babiš i vláda dostali naloženo. Viděl jsi? – Neviděl. – To je ostuda, to je ostuda. Já jsem to viděl a je to úplně o ničem. <laughs> – Co čekat na TV Barandov. A – Ano, ano. A je, to, je to hrozný. A já, co vám budu povídat. Kalousek je nejvíc televizní tvář posledních 20 let, co se týká politiky. Uh, je to člověk, který miluje kameru, kdykoliv mu dáte kameru, tak zase dělá chytrýho. A uh, ten jeho povýšenecký výraz, já kalouska v fakt nemám, uh, ačkoliv musím uznat, že je to teda velmi, velmi schopný politik, který se udržel fakt rekordně dlouho i přes velmi negativní um, auru, kterou má v médiích, tak se udržel fakt hodně dlouho. Se soukupem, ten je to samý, ten to člověk, co si prostě založí televizi a... Většinu pořadu, na něco s Jaromírem Soukupem. Ano, tak zkombinujte tyhle ty dva a nevejde vám o nic lepšího Soukupovo chyby v řeči, který ho nutí mluvit o něco líp než mě možná na to, abych měl vlastní televizi, si úplně nevěřím teda a plus Kaluskovo omílání nekonečných věcí dokola. Tam není, tam ale, není nic. A třeba by se měl stejnou sledovanost. Víš co, to, to bych <laughs> asi měl. To bych asi měl. Problém, tam je v tom, že Kalusek nemá co nového říct. Kalousek jenom mrzí, že nemá svůj YouTube kanál, kde by to mohl říct. A Jaromír Soukup nemá co říct. A co je problém? Jeremír Soukup si nijak nově nepřepravuje nic, nic nového. A ty si pustíš ten pořád a nic se nedozvíš. Nic zajímavého se nedozvíš. Takže to je prostě, nepobavíš se. Kalousek je náhrada Zemana. Náhrada Zemana, myslíš, jak měl Soukup rozhovory se Zemanem? Se je to možné. Je to možné. Já osobně teda dávám palec dolů, nedoporučuju vám to. Myslím si, že by se muselo stát něco. Proč mi říká, že to byla škoda, že jsem to neviděl? <laughs> aby, jsme, aby, jsme, to společně skritizovali. Ale uh, myslím si, že to bych se musel, to bych se musel hodně fyzicky ublížit, abych doporučil něco na televizi Barandov. Tak, takže, takže takhle, no, bohužel, bohužel není o co stát. A Kalouskovi to rozhodně ale zlepší auru u posluchačů TV Barandov, kde je on je number one no. nenáviděný. Tak, další téma. Patriku, řekni, o čem se budeme bavit teď. Budeme se bavit o zápase Slávie Praha s Rangers. Ty jsi to viděl? Já jsem ho viděl od začátku do konce. Zajímavý zážitek, musím říct, na to, že hrajeme vesnický fotbal, který je surovější než tady naše první liga, to musíme říct, proti první liga u nás jsou pomalu panenky občas. Ne, ne, občas. Ale tohle bylo moc i na mě, jak to tam ten zápas celý vypadal a hlavně jako měl do hru od začátku do konce hodně zajímavý. Pro ty z vás, kdo neviděli, já jsem teda viděl jenom se živě, jsem se na to nedíval. A Slavia hrála a s Glasgow Rangers a byl to, bylo to o postup do Os, osm do nejlepších. V Evropský leze. Evropský leze. A Glasgow Rangers hráli doma a, nesměli prohrát v gol, protože je doma, že asi no. ty góly počítají jako silnější. A Slavia vyhrála 2-0 a Glasgow Rangers to ale absolutně neunesli. A skončilo to prokopnutím lepky našeho brankáře Koláře. Ano, kolář. A následně nějakým dalším faulem. Máme asi čtyři zraněný hráče. Česká Slavia má asi čtyři zraněný hráče. A v jednom okamžiku došlo k faulu a hráč Glasgow přiběh a ještě nakopnul míč do ležícího hráče. Tak se tam strhla nějaká hádka a český hráč se sebral, přišel k jednomu Černochovi z týmu Glasgow Rangers a něco mu pošeptal. Strhla se tam obrovská vřava. A hned začal vřvát na svého trenéra a na rozhodčího, že mu říká rasistickou poznámku ten hráč inkriminovaný, který tu rasistickou poznámku pronesl, se jmenuje Kudela. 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 Podle druhého hráče Rangers, ten, který byl obviněn, z, že měl na něj Kudela rasistickou poznámku na kamera. No, <laughs> jestli teď jsem to asi byl vyskloněval, to je jedno. Tak v jeho oficiálním prohlášení ani nedokázal správně napsat Kudelovo jméno, ale Kedela. A prostě komu to jak to jen šlo? Prostě, ani neviděl, o kom přesně mluví. Jasně. V zápase, kde vám prokopnou vašemu brankářovi lepku a v zápase, kde vám zraní čtyři hráče, si dokážu představit, že bych řekl svým soupeřům hodně zlý věci. Každopádně obvinění je, že český hráč Kudela řekl černému protihráči vynikající protihráč tedy ty za píp, op, píp. co je manky, asi všichni víte, já za to teď mám sedmidenní ban na vizíčku. A samozřejmě se strhla celosvětová vřava ve fotbalovém světě o tom, jak příšerné je přijít k vašemu protihráči a něco takového mu pošeptat. Já bych vám chtěl někdy nahrát, co si hráči říkají mezi sebou, když jsou vyhrocený obzvlášť poté, když někoho zraní na vaší straně, fakt vážně, obzvlášť, když ho zraní čtyřikrát. A když zraní brankáře, hráč, který nastoupí šest minut předtím, než ho zraní a dostane červenou. Takže už jsou i takové verze, že mu to mohl říct ten trenér, ať mu ublíží, aby měl ještě šanci pro nový manžel, nová šance, jako nerozchytaný, může dát toho gola. Jasně, tak možně je všechno, že? To no, je, je konspirace. To se to se, to se nikdy už nedozvíme. Co je ale ještě důležitější, je to, že po dohrání zápasu nebyli slávisti vpuštěni do, do kabin, 30 minut čekali a po 30 minutách byli vpuštěni do, do kabin. Někdo si došel pro kudelu. No, bylo to tak, že prej zástupci UEFA a trenéři se nějak domluvili, že si budou to vyříkat prostě, nebo vyříkat prostě, usmířit se spolu. Takže přišel kůdela, kamara trenéři a zástupci UEFA. Ale kamara neřekl ani slovo, údajně dal Kudelové pěstí a odešel. Kudela musel jít ještě na dopingové hmm. testy a trenér Rangers taky beze slova odešel. Na tiskovce už komentoval jenom ten rasismus. V okolářevi pomalu neřekl ani slovo, že by mu přál brzký uzdravení nebo podobně. Ale jediný, co řešil na té tiskovce, jo, řekl, že Slavě si zaslouží ten postup, že hrále je líp, ale v zákrokách Rangers ani slovo. Jediný, co řešil celou dobu, tak byl rasismus. OK, OK. Tak já k tomu řeknu můj osobní názor je úplně jednoduchý. Násilí na řeště nepatří slovíčka ano. Mě, já, já prostě nejsem postižený antirasistickou tématikou. Já si myslím, že. Slyšet od někoho, že uh, tuhle urážku není něco, na co by fotbalový hráč s platem desetinásobným oproti běžnému člověku by neměl být připravený. To, že si pobulí, dobrý, tak si pobulí, ale napadlo fyzicky našeho hráče, možná jako by měl dostat ještě hůř naloženo hláškama než. Uh, než uh... Vynikající protihráč. Je to absurdní, je to absurdní a nejlíp to tady shrnul Michal Půr. Zápas Slávie s Rangers je odstrašujícím příkladem, kam vede k lečení ve jménu Black Lives Matter. Můžete našknout kohokoliv a žádné důkazy nepotřebujete, píše Michal Půr. To je taky, co mě štve, že tam je presmice viny. Nikdo neví, co mu doopravdy opravdu řekl, protože měl ruku před pusou, což dělá kuda i během svých zápasů s spoluhráčem a s Rosočím, se všema tak takhle mluví, a uh, oni to vyní, že prostě když má ruku před pusou, tak to muselo být něco rasistického. A platí tam presumce viny. Jasně, no. A co se dá dělat? No, hold, v takovém světě už žijeme, když ženská řekne, že byla znásilněna, tak byla znásilněna, když ženská řekne, že byla obtěžována, tak byla obtěžována, když černý řekne, že byl cílem rasismu, tak byl cílem rasismu. Uh, to je svět, ve kterém žijeme, už si na to docela začínám zvykat. A uh, uh, kamarád mi řekl, že, řek, že, <laughs> kamarád mi řek, že... Od té doby, co se tohle děje, má čím dál tím větší problém komunikovat se svými uh, přáteli jiné barvy pleti, protože se bojí, kdy bude nařčen uh, z nějakého rasismu a tak je jednodušší uh, prostě se s nima nebavit. Je, je, je to blbý, ale je to taková přirozená reakce, jako když začal koronavirus a několik kamarádů mi říkalo, že má trošku fóby teď on z toho, jak na sebe prskáme, člověk se zvyknul tak hmm. už. Jo, že, že celý život to neřeší a najednou mu to přijde, že. No, jak se to v tobě probouzí ten strach, no. že jo? A to samý je teď nová věc, že jo? manažeři firem mají problém spolupracovat a najímat ženy, protože se prostě bojí, kdy budou obviněni ze, se sexismu. A opět, to nejsou věci, že se rasismus neděje, není to, že, by se sexismus nedělal. Jde jen o to, jakým způsobem se profanuje a jak se na něj reaguje. A pokud máme presumci viny, no tak hod budeme eliminovat možnosti toho být obviněni. To je poměrně logické. Tak... Toliko k naší slávy. To byly samý smutné zprávy. Velmi... To je fakt hrozný. Ale teď Měli přichází... k něčemu veselějšímu? Ano. Dámy a pánové, pokud chcete vidět zbytek téhle show v plné verzi, staňte se patrony nebo členy kanálu, dostanete to v pátek, ne v neděli, dostanete to kompletně bez reklam. I v audio verzi na Patreonu je i audio, takže si to můžete pustit jako podcast a nemusíte čekat do neděle. A pojďme si popovídat o Lubomíru Volném. Dáš si lízátko? <laughs> Lubomír Volný, jak se jmenuje ten jeho kolega, já si nespomenu, to je úplně jedno. Lubomír Volný spouští brutální revoluci. lízátkovou revoluci v České republice. Jestli víte, kdo je Lubomír Volný, tak je to jeden ze dvou poslanců, který nehodlá nosit roušku. A je to jeden ze dvou poslanců, kteří byli v poslanecké sněmovně eliminování od ostatních poslanců tím, že bylo instalováno plexisklo. plexisklo. <laughs> je to Lubomír Volný, Lubomír Flákanec Volný, Lubomír Antivax Volný, Lubomír DHL, prášku je covidem volný. A musíte si pustit, musíte si na YouTube, já ho dám do popisku videa, no. najít video z kanálu Volný blog, kde Lubomír Volný v objíždí republiku, kupuje lízátka lidem a s tímhle lidma spouští lízátkovou revoluci. Protože když máte lízátko, konzumujete a nemusíte mít trošku. Prosím vás, obdržel jsem profesionální výzvu. Ale fakt jako, prostě. No profesionální výzvu na úrovni, tady od, od pana příslušníka, od pana kapitána, od pana purčíka. policie se chová profesionálně, slušně, je to naše policie, pojďme jim to usnadnit, prosím vás. Já vím, že, pojďme jim poděkovat, ano, děkujeme, děkujeme, takže, dodržujeme opatření, buď to konzumujeme, nebo máme roušky a pokusíme se teda pokračovat, aby jsme, udržovali rozestupy. Tak ještě jedno kolečko. V rozestupech. Jasně, konzumujte. Ano, takhle to vypadalo na demonstraci lízátkové revoluce Lubomíra Volného kvalita není nijak rozmazaná, takhle to dali ven na YouTube, lepší mobily ještě nemají u volných, je mi to líto ani s poslaneckým platem, se obávám, že nemáte prostě dost na to, abyste si koupili Samsung nebo iPhone. Já si myslím, že když Lubomír Volný přijde do Apple Store, tak mu řeknou, že domácí zvířata musí zůstat před tady. Ne, tak jako na rovinu, jo. Koho by si dal za plexisklo? Já jsem zvyklý, že za plexisklem jsou jenom giboni. <laughs> Lubomíre, tyva. ah, Lubomíre. Lubomír volný nepřestává dodávat neuvěřitelně kvalitní věci. no, jako když se podí... Já jsem se díval na webové stránky volného bloku. Oni mají i webové stránky. Hned na vás vyskočí logo a tam dáme flákanec český politice nebo něco podobného. <laughs> To je zabiják. Ah, pojďme na další zprávu. No tady, jako to nejde pět. komentovat víc. Jako... Já, já ho miluji. Já <laughs> on je opravdu, on je, on je zlatíčko. Pojďme na další zprávu. Ne, to zase, zase to není pozitivní zpráva. No Minulý týden. týden to bylo, ale. Testování živnostníků. Vláda rozšířila povinné testování i na nejmenší firmy, neziskovky a živnostníky. Povinnost pro ně začne platit od 6. dubna. U OSVČ bude platit, že se testování týká jen těch, kteří se při práci setkávají s dalšími lidmi. Jako podle mě, něco podle se jsem měl už udělat dávno, to jako testování ve firmách. Jako, když tady nestíhají ty testovací střediska, nebo centra, nebo jak tomu teď říkají, já nevím. Co jiného, než to dát okay. ve firmách jakože a, a proplácet to? Já jsem doufal, že... A proplácet to? Ty krásno. No jako, proplácet ty testy, jako ať to za ze, ze svého, že jo? Takže já jsem doufal, že celou pandemii projdu bez testů, bez všimnutí, bez ničeho, že prostě si tady budu na krámku sedět, mít nadržce respirátor a budu v klidu a nikdo, nikdo mě nezakazuje nic, jo. to, že tady chcípá ekonomika lokální, to je jedna věc, ale já to nějak takhle jako přežiju. Ale bohužel i na mě dopadla ruka zákona a vysvětli mi to, to si mám koupit nějaký testy jako já? Jo, koupí se v lékárně normálně si než testy. A já nechci ale do, do, do mozku. To do to úplně nemáš. Máš ty antigení, když jsou do nosu, tak to máš 2 až 2,5 cm, což máš střed. Já to podstupuju běžně jako každý týden, takže to není ani tak hrozný. OK. Dá se to úplně v pohodě Nemáš to ten PCR, který máš právě až. Jo, za... jo, jo, A zase neumíme, jo? Umíme. Na tom byl táta. No. No, akorát říkal, jako, že pokud máš dávící reflex, tak nic moc. Jo, takhle, takže no, no to taky už nějaký jsou. Právě dělají teď v těch školách, nějak zaváděli. Naplivání to, jo. Jako, právě máš ještě na z krku. Jo, jo, jo. No, těch testů už je za strašně moc, takže asi podle toho, co si seženeš, to budeš mít. Takže já od 6. dubna přecházím teda taky na nějaký pravidelné testování a chápu, chápu to správně, že se testuju sám. Jo, bez nějaké autority. No, můžeš testovat sám, můžeš se přihlásit někam do toho centra, kde ti vystaví ten certifikát, nebo já nevím. Jinak musíš podepsat čestné prohlášení, že. Jsi... Dobře, já jsem, já jsem relativně jako normální člověk, takže předpokládám, že si prostě udělám test, i abych věděl jo. a abych případně nezabil půlku vesnice tím, že jsem nemocný. To chápu, ale no, jinak, teda, když si můžu ten test udělat sám, tak. Člověk, co není normální, tak prostě bude pozitivní a půjde do práce. A nikomu to neřekne. No, musíš podepsat, takový trestný a čestný prohlášení. Prohlášení. Tak. Musíš podepsat. U nás to je daný tak, že to musíme nahrávat do online docházky mm -hmm. a máme speciální název, kde musí být i vyfocený ten test, všechno, na kterém je napsaný přesný datum, mm -hmm. Čestný prohlášení, všechno na základě toho, nám automatický systém buď zablokuje, nebo povolí přístupy do firmy. – OK. – Jakmile tam máme ale pozitivní, mm -hmm. tak uh, od toho pozitivního testu se počítá 90 dní, ne... což je daný, 90 dní nemusíš mít negativní test, nemusíš na ně chodit. – Jo. – Kolega se chtěl, byl kolem Vánoc, někdy měl pozitivní test a teď ještě jsme neměli nakoupený ty samotesty a už ve firmě po nás začali nalehtít aby jsme byli testovaní. Okay, okay. A normálně mu, když zavolal do toho centra, tak mu řekli, že ne, že prostě do 90 dnů měl prostě jasně. má furt protilátky. Jasně, jasně. Dobře, takže, takže já si koupím testy, já si vytřu nos a vyfotím si to a podepíšu čestní prohlášení, dej mi pokoj. A jo. budu to dělat každý týden nebo každých pět dní. Takže lidi, kdo jste, vím, že, vím, že spousta z vás jste podnikatelé, jste živnostníci, dávajte si na to bacha. Hamáček jde stále víc a víc po, po lidech a o to, k tomu se ještě dostaneme. A já si myslím, že z toho nekouká nic dobrýho. Nezlobte se, já jsem dneska dost negativní. A já mám dneska špatnou náladu z krámu, tržby moc nejdou, lidi moc nejezdí, ale, ale, samozřejmě přemýšlím, čím to je, že jo, budu rozširovat sortiment a tak dále, ale všímám si, že třeba PPLka nevozí skoro žádný balíky. A myslím si, že, myslím si, že je dost velký útlum teď ekonomiky. Jako fakt Jsou. velký. Jsou potom se potom tom roce už to začíná. já si myslím, že ten rok lidi vydrželi na, na dávkách a úsporách. Hmm. A taky byla spousta biznesů, který ještě dokázali něco z toho vytlačit, ale mám pocit, že teď jde všechno do hajzlu. Mám pocit, jako kdyby ta zima, kdy jsem počítal se špatnýma tržbama, tak já už to můžu porovnávat s loňským rokem, že jo? No. Tak jsem si odečet nějakou procentuální hodnotu, když mám otevřeno jenom dopoledne. No a není to dobrý jako není to dobrý ale nemyslím si, že je to jenom věc z toho koloniálu. Myslím si, že je to věc, která je trošku víc plošná. A jsem na tom z toho hodně zvědavý. A jsem z toho takový dost nakřáplej, jakože to, o jsem psal před rokem, tak jsem asi psal moc předčasně prostě do reflexu a podobně. Pojďme, pojďme se něčemu zase zasmát. Přečti to. Hnutí lidé prokončí. Hnutí lidé prokončí. Hnutí projekt Mikuláše Mináře odstoupí z volebního klání a podpoří opoziční demokratické strany. Důvodem je nedostatek zájmu ze strany veřejnosti. Část členů projektu chce pokračovat v politické činnosti. Kolik pozbíral těch podpisů vůbec? Zatleskáme, zatleskáme. To je třetí, to je třetí člověk. Tleskali jsme Mikířovi? Tleskali, tleskali, tleskali jsme Klausovi, tleskali, tleskáme mina, mi, mi, Minářovi, tleska, tleska, tleskáme. Výborně, výborně. Uh, se sbírali 39 413 podpisů, což je skoro, uh, <laughs> což, je, což je, skoro dvojnásobek počtu odběratelů tohoto kanálu. Tohle je super malý kanál. <laughs> je mi to, je mi to, je mi to líto. Uh, tohle nemělo šanci od začátku. Komedie nám tady Aha, tam, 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 ten potenciál nikdy nebyl a myslím si, že opozice ukazuje, že Babiše porazí úplně v klidu. A... Já si, nemůžu, já si nemůžu pomoct. Tohle vůbec vyvolat a jít do toho byl, byl obrovský přešláp. Jaký... A hlavně jako si dávat za důvod jít do toho, že to chtěli ty lidi, kteří šli na ty demonstrace. No to úplně... Jako, ty lidi mě tam chtějí, oni šli na tu demonstraci kvůli mě. Já jsem si vlastně tady deziluze pěti yeah. že to je přesně ono. Že prostě, dokud nedostaneš od té veřejnosti fakt pořádně pohuby, aby si pochopil, že to nejsou nejsers, jak, jak, se říká anglicky, nevím, jak to říct, jako negativisti, co ti to říkají. To je obyčejná veřejnost. A, a to, co tady se snažíme, snažíme, dělat, je vám ukázat, jako, co si myslí ta obyčejná veřejnost. Taková ta úplně obyčejná. Takový ten obyčejný Ondra z vesnice a obyčejný Patrik z vesnice. Když něco od začátku nemá potenciál, Jo. Klaus Mladší měl potenciál a trikolora. No. Šlachta má potenciál, obrovský. To, jestli ho využijou, to je otázka. To je právě ta otázka. Jak to uchopí? U trikolory se podařila první vlna, pak to totálně svlažil program. Zbytečně nabubřelej, no. obrovský, zbytečný hesla, zbytečný součástí programu, který tam byly jenom tak populisticky, aby konkrétně definovali odřízli část voličů. A od té doby už to bylo už to bylo bez toho plamene. Šlachta, výborná, výborná práce zatím, ale dokáže to vyvrcholit, dokáže to přenést v ty hlasy? To je otázka. Ten se sbíral, šlachta se sbíral 19 000 podpisů fyzicky. Ne digitálně, fyzicky. Za chvíle. Nekoliv. Během, během chviličky, během asi dvou měsíců, ne, 21. února, měsíc a něco? Měsíc, měsíc a tři dny, dneska to jsou měsíc, měsíc. Já si nejsem jistý, jestli to bylo, já si myslím, že to byl únor. Jo, jo. Že za měsíc Šlachta se zbídal polovinu podpisů, co lidé pro za a sakra. Půl roku? To já si nespomenu. Sorry, ale půl roku to, to je určitě. No. Prostě jednoduše vidíte úplně, úplně odlišný potenciál té strany. A samozřejmě, jak to dopadne, nevíme. A já... No, strany. Co si myslíš, že bude znutí lidé pro? Co si, to, jako myslím... no, co si s tím stane teď? Minář to teda o to, ale tady je napsáno, část členů projektu chce pokračovat v politické činnosti. Jako já si myslím, že minář to nebude, ten nebude chtít pokračovat. A minář ten nemůže pokračovat, no? ten schořelek papír, ten už se asi nikdy do politiky nepodívá. No. no. Ale tam je ten Ondračka z Transparenci a ten byl hodně hladový, ten vlastně to celou dobu říkal, že, nějaký podpisy musou, on to naznačoval, že musou nějaký podpisy úplně v a on se do politiky, že jo. On by chtěl, a on, on, má ten svůj argument, že, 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 všechny ty šmejdy zná a tak dále. Kdo ví, jestli nepřistane třeba u přísahy, ale já si myslím, že ho tam nepustí. A to trikolory. No to je, počkej, počkej, počkej. Hnutí pro bylo prakticky pravdolářská levicová strana. No. Takže do trikolory s tím, s tím nemůžeš, jo, tam by tě sežrali. Tam ten člověk by si tím ukončil kariér, kariéru v Praze. No to, tam je oblíbený, to, určitě, to, no. to on nemůže. Tam jo. Poslední zpráva dne, přátelé. To se negativní, ale. Ale jo, aspoň si zanedáváme. Porazit pravicový virus. Říká nadpis článku v Mladé frontě. Je to rozhovor s Janem Hamáčkem, předsedou ČSSD a ministrem vnitra. Poslechněte si, co si náš pan ministr vnitra dovolí říct. Jak se zotavit z covidu? Solidaritou nepravicovým sobectvím. Pandemie ukázala, že potřebujeme silný a efektivní stát, schopný čelit krizi. Tedy dobře financované zdravotnictví a školství, dostupné nájemní byty či ochranu pracovních míst. Já si teda osobně myslím, pane Hamáčku, že nám tady pomalučku zavádíte policejní stát. Je mi to líto, ale opravdu si to myslím. Na základě toho, že brzo budou tady všude klepat na dveře policajti, který chudáci to musí dělat, protože je tady tady sice roste kriminalita, ale to řešit nebudeme, budeme řešit, jestli lidi dodržují karanténu. OK, já to chápu, je to asi legitimní, asi se to mělo stát od začátku. Teď po roce už mi to začíná lehce štvát, že se to zavádí. V době, kdy jsme si mysleli, že už budeme mít dávno celou tuhle krizi za sebou. Pane Hamáčku, Pravicový sobectví fakt nemůže za vaše podělané životy a nemůže za to, že jste otřesný ministr vnitra. Pane Hamáčku, Vopřít se v opravici. V opíráme se volevici v rámci covidu. V rámci covidu je každý špatně. V rámci covidu byl každý špatně a nikdo neví, jak by to měl dělat. Ale jestli něco covid ukázal, tak je to jak neuvěřitelně neschopný je český stát. To, a, to, a to, ten český stát je tak neschopný, že jsme měli štěstí v loterii a Babiš udělal v první vlně opatření ještě velmi dobrá. A zabránil vlastně nějakému nárůstu hmm. první vlny. A byli jsme best in covid. A to je podle mě i hlavní ten problém. My jsme byli ty nejlepší, kteří to zvládli. My už dokážeme všechno. Já, myslíš? Jako tohle bylo podle mě v jejich hlavách, proto se vykašle na všechny ty přípravy, jako že přijde ta druhá vlna. Asi, asi jo. Ale byli jsme první. No. A teď jsme nejhorší. Teď jsme zase první. Ano, teď jsme prostě nejhorší na této planetě. V několika měřítkách. A tenhle člověk, který byl celou dobu u toho, tak... celou dobu u toho, se otočí a řekne, že za to může pravicový sobectví a že nám krize ukázala, že je potřeba silný stát. Tenhle stát, co zakazuje všem službám pracovat, co nepouští děti do škol, co nám zakazuje venku chodit, omezuje svobodu pohybu, tenhle stát, nám má nějakým způsobem ukázat, jak, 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 jak čelit krizi. Ne, no, no, prostě ne. Jestli nám něco krize ukázala, takže, takže tenhle levicový populismus, tohle z toho hraní si na Napoleona v době krize, kdy nás vytáhnete z krize, tak se ukázalo, že to jenom tu krizi prodlužuje. Absurdní. Naprosto absurdní, pane Hamáčku. Vy si nám představujete, že, že Přesně to, co jsem psal do Reflexu, ten článek se jmenoval Všechny barvy Karla Markse, a o tom, jakým způsobem ta pandemie dovoluje těm lidem, kteří milují totalitní, to, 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 totalitní praktiky, který milují tu autoritu toho centrálního státu, aby zavedl ty nejtvrdší opatření. Protože když ukáže ten stát, že dokáže takhle omezit lidský život, což bylo před dvouma, třema rokama nepředstavitelný, tak Přece proč to neudělat znova kvůli klimatické krizi? Přece proč to neudělat znova kvůli, kvůli ekologii, kvůli emisím CO2? No, pokud nemusíte jezdit do práce, buďte na home office, abyste nemuseli... Ale proč byste vůbec měli jíst maso? Jako? No. Vědecky tam se studie dokazuje, že prostě jste schopní přežít minimálně stejně dlouho na úplně jiné mídle. A, a, evidentně krávy prdějí prděj, prděj prostě jedovatý plyny, co zabíjejí planetu. No tak, no, tak nebudete jíst maso. My to víme líp než vy. A proč byste měli vlastnit auto? Autobus tady jezdí třikrát denně. To se schopni se přizpůsobit. No, právě proč byste tak vůbec měli nikam jezdit, jako když můžete pracovat z domova? Jo, přesně tak. Chápete? Auta napřídili jenom zaměstnáním, která uh, od, mají důvod. Jo? No. Když, když dneska potřebujete důvod pro výjezd z okresu, tak proč bychom ten samý důvod nemohli aplikovat na vlastnictví automobilů? Jak jako, že vám je 20, chcete se jít za kámošem a co je nám potom, tady jde o planetu, jde o přežití našeho druhu. Teda aspoň tak to říkají v IPCC, nebo jak by řekl Petr Ludvík v ICPP. Jsi <tějí> splet sovětský svás asi, international. <tějí> Maria. Ne, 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 ne. Pane Hamáčku, máte krásný svět, v krizi nás ochráníte, jak hlásaly vaše billboardy, ale obávám se, že Obávám se, pane Hamáčku, že že jste se absolutně znemožnil, že jste si několikrát zahrál na fakt silného vůdce, ale jediný, komu jste komu se, se historicky líbil, byl Pavel Novotný. A ten skončil, jako skončíte vy, v propadlištích dějin, možná na Koksu. <laughs> Patriku, dneska jsem tě moc nepustil ke slovu, mě to mrzí. Ne, ale... dobrý, já dneska jsem. Z toho pomalu neměl nic říct. Minule jsme se tak krásně nasmáli a dneska. Není se moc čemu smát, já mám fakt špatnou náladu z toho ekonomického vývoje okolo a, a, mrzí mě to. No. Mrzí mě to, kam se to z toho žene. Myslel jsem si, že zima bude to dno a teď, jak se prodlužují dny, tak jsem byl čím dál tím víc optimistický. Ale nějak to nevidím. No. Uvidíme. Říkej, po velkoncích, že chtějí začít rozvolňovat. Jo, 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 zase ty vole, rozvo rozvolňování, zase a znovu. Ne, nefunguje to, nefunguje. Ta, ta, protipandemická opatření prostě nefungují. Řekl to Bartoš, to řekl nejlíp v televizi teď. My už víme, že když zakážeme žít, že když se nežije, tak čísla klesají. My ale chceme se naučit žít a zároveň, aby čísla nestoupala. Že jo? Ivan Bartoš, předseda Pirátu, teď jsem ho slyšel v televizi. Ten nejlíp pojmenovaný, jak to jenom jde, ne, není divu, že ten člověk bude pravděpodobně premiér. A Babiš už je úplně vyhořelej, ten už prostě dělá jenom to samý dokola. Není schopný vyjednat už s nikým nic. To byla, to, byla jeho, to byla jeho premisa, na který tady ved několik let úplně bez jakýkoliv konkurence, že se dokázal domluvit, vyjednat tím svým způsobem. Opozice si věří, takže ty už to blokujou. Ty říkají si, kašlem na to, minulému no, zákon nepovolili. Dalších 30 dní nouzového stavu, dalších 30 dní v Hajzlu, druhá majka v Hajzlu, druhý čarodějnice v Hajzlu. No, velikonoce loni, pomoc si loni, titulek, ať uh, nikdo nechodí koledovat, že si to vynahradíme tenhle ten rok. A co? Nevynahradíme. Nevynahradíme, vůbec nic si nevynahradíme. A tohle z toho, Velikonoce byly pro mě jako krámský a celý duben vlastně byl nejlepším měsícem. Já jsem si říkal, to tak jestli je duben Zapomeň. takhle dobrý. Co? Zapomeň, tenhle ten rok ne. Jestli je duben takhle dobrý, no tak ten zbytek roku, to jsem to jsem měl otevřeno 2 druhý, třetí měsíc. A ne, ne. Už to nepřijde, už to nepřijde. Užil jsem si to a... a Ale buď třeba. rád, že můžeš projávat to velikonoční zajíčky, vajíčka, pomlásky. Proč pak? Protože je udělená výjimka, protože z začátku se nesmělo prodávat, protože to nejsou základní potřeby přežití, nebo jak to definovali. Z začátku se to nesmí prodávat, jako pomlásky se nesmělo mít. To bylo jako zakázané. že, jako, že byly zakázaný pomlásky? Jo, byly zakázané. Ale mi to asi jedno. Tak na rovinu, koho to ještě zajímá? No teď už se zase právat můžou, jo. Ale jo, tak my tady na vesnici máme tady my si tak upleteme. Ale jako Praze, ve městě, aby šli koledovat jako děti, u maminky prostě jako, nemusí ani za příbuzným, ale jenom prostě doma, symbolicky. A oni tam tu vrbu nemají, oni si nemůžou pořídit jako pomlásku. A to už změnili? Už to změnili? Už to změnili, už to změnili. aspoň výjimka. Tohle nařizování, co se může prodávat a nemůže prodávat. To absurdní. Ale, ale já jsem nikdy nepochopil zavírání malou obchodu. Já jsem to nikdy jo. nepochopil. Já jsem nikdy nepochopil, proč do krámu nemůže přijít jeden člověk. Jo, OK, Valanterie, jeden člověk na to hračkářství, jeden člověk na prodejnu. Jo, nebo na x -metru. Nechápu to, nerozum, nikdy to nepochopím. Chápu, já naprosto lidsky rozumím zavírání škol a naprosto rozumím testování ve fabrikách. Jo. Chápu to logicky, že tam asi ty lidi tam jsou celý den, naka, nakazují se tam mezi sebou s těma samými lidmi a tak dále čemu fakt nerozumím, je zavírání malou obchodu. Ne, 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 nikdy to nepochopím. Ale to už je to už je věc dějin. Přátelé, příští sirénu uděláme mnohem víc optimistickou. Musíme, musíme toupad, najít být. nějaký Něc. zprávy, které jsou víc k smíchu, jo. než že celá Slávie má sice rozkopaný a zlámaný tým, ale je to rasistická Slávie, že Hamáček zavádí policejní stát, že Klaus končí, Petr Ludvík se stává možná normálním člověkem, minář skončí. co jsme tam ještě měli? A že, a že kalousek se soukupem si na zájem ega v Barandově. No je pravda, já jsem, když jsem viděl ty titulky, tak jsem si říkal, to bude, hele, to bude sranda. No, to <laughs> co se vlastně děje. No. <laughs> a, a, další máme třeba skvělou zprávu, že suezský průplav byl zablokován obrovským jedním z největších trajektů na té planetě. Trajekt, který uveze 20 tisíc lodních kontejnerů, se postavil napříč v suezském průplavu. Už ho už naštěstí odblokovali, to by byl konec, to by byl úplný konec. Tam pro je 10% světových obchodů. A hmm. takhle se tam vzal 400 metrová loď, se postavila na čtvrt. Ale ty nesmíš jezdit autem. Proč nesmíš jezdit autem? No ty tvoříš emise CO, ta, ta, loď, ne? No, ne a to je, právě, to je to je, přesně ta krása. Podívej se na ten tanker. Ten tanker udělá větší emise než většina této republiky v automobilovém průmyslu. a na tom tankeru jedou ty veganský, ty veganský příkrmy. Z, toho, z, toho, z těch petlahví zrecyklovaný. Přátelé, díky moc. děkujeme vám za podporu. A poslední zase podcast. Staňte se patrony a budeme se na vás těšit zase na týden, za týden. Naviděnou. Naviděnou.